že rúžový trail, bouľovačka, první jízda. Pekne. A sme dole. Hej, dál, hej, dál. Jeď, ale David. Tak, tenhle trail nás od fotbalového hřiště zavedl k zdejšímu pump tracku. Krásným. Ne, tady nahoru, proč se nepřehodíš na menší? Vylova. Tak si to vidíte, aťka si to vyšlápe. Takže modrý trailík, traťovka, jak se to jmenuje. No a začátek takové jako do kopce bych řekl. Zbytečně. Už je dobrý, ne? Jo. No, to se teda vyjel. Pomalu filo do ty klopenky a zatáčej. Ale jsme dole, kam jdeš? Ta černá začíná tam nahoře někde. Takže černý trailík, garážovka, trailí Česká skalice, tady skočka, ano, zlomená kliční kost, všecko drží, teď to parádní, vyšlap, nahoru dolů, krásná příroda, ptáci řvou, kytky smrděj a vzduch tak nějak podivně páchne. Tak, tady jezdec Sára Hudečková, chystá se na Red Bull Rampage 2030, dává si přípravu. Ano, ano. Jo, skočil jsem tam. Však se tam můžeme zastavit a poskákat to tam. Víš, zalítat si tam. Tak jo, takže tři svišti, pokračuju dál. Krásný to tady. Nějaká údržba tady probíhá, chlapi tady hrabou listy, což je fajn. Aha, tady. Aha. Hezky. A šlapem, šlapem, fyzička. No, tak mimochodem. No.
Nazdar. Kdo slezl, byl Bačkora. No tak jsou to traily, co jsi čekala. Tak. Filo, nejezdí tak nahoru ty klopenky. No. Takže návrat ze Skalice Trails. Bude boulovačka směrem nahoru. Trávili jsme tady hodinku a půl. Tři okruhy. To je dobrý, no. Jako seznamovačka pro někoho s trailama. Malý děcka. Určitě fajn. Jedem. Sedlo nahoru. A co tam máš ten teleskop?